90. léta pro většinu lidí pár vlhavých vzpomínek. Dvě slova, která může vysvětlit stránka v dějepisu. Někdy však k tomu nestačí ani celý život. Já vás tady srdečně vítám. Jsem Hruška, Luboš. Víceméně kdysi v kriminále, až jsem seděl 10,5 roku za bolševika, podotýkám, ne za vraždu. Jsem si vymyslel takovýhle, až jsem se dal kdysi v Leopoldově pokřtít. Šel jsem do kriminálu jako 22. ateista a vrátil jsem se po 10,5 letech jako hluboce věřící křesťan. A tam v Leopoldově v těch nejdrastičtějších podmínkách, až jsem potkal během těch 11 roků překrásný lidi. Jedině kněze katolické víry, opaty, biskupy. No a my jsme se všichni týkali, ať to byl mladý student, starý člověk, byli jsme muklové, muži určení k likvidaci. Tady ten pozemek to byla planina. Tohle údolíčko tady protýká takový slabý potůček. To byla ostřice, bahno. Z toho jsme skultivovali, udělali jsme dva rybníčky. Tady vedle v sousedství je de facto pískový lomeček, který v 39. když jsme to koupili, to byl vlastně takový kráter, kde za první světové války dolovali písek. Z toho písku stojí doudlevecká ET fabrika, Škodovka, za první světové války. Pak se přestalo dolovat, zůstalo to, no táta to v 39. koupil. No, po válce, jelikož jsem maturoval po druhé světové válce v roce 46 na plzeňské reálce, tak otec, jako veliký vlastenec, rozhodl, ty půjdeš do vojenské akademie. My jsme zpočátku s mýma, měl jsem výborný aspiranty, podůstojníky, 4 aspiranty, Pivoňka, Stodola, Svoboda, tak jsme se rozhodli, že uděláme něco proti režimu, že budeme působit, že nedovolíme zkrátka, aby ten režim se tady takhle dostavoval. Věděli jsme o skupině civilní, která působila ve Vlašimi, chtěli jsme se s ním spojit, jenže začali zatýkat mý kamarády, důstojníky od sousedního pelřimovského praporu. Konkrétně Jirka Válek, tak tady je tady na fotce. No a potom ovšem jsem viděl, že už hrozí, že spadne klec, že budu taky zatčený, tak jsem se rozhodl zdrhnout. Vzal jsem to terénem mě dobře známým, vystoupil jsem v Černej na Šumavě a plížil jsem se zajčíma stezkama na hranice. Tady právě mám pár fotografií, které jsem dělal předloni. Chtěl jsem ještě na starý kolena se podívat tam, kde jsem utíkal v tom 49. roce. Tady vidíte vstup do toho Schwarzenbergského kanálu. To byl kanál na plavení dřeva. Dneska už není v provozu. To je kousíček od rakouských hranic. Tady druhá fotografie, přední zvonková. Tenkrát se to jmenovalo Glekenberg, kde taky ze SNB stanice byl začlený můj přítel Zdeněk Vileta. Tak to je směr, kterým jsem právě utíkal přes hranice. Schwarzenbergský kanál, který začíná 100 metrů od hranic. Říkám si, je to dobrý. Měl jsem flintu, opřel jsem ji, nabral jsem vodu, že se napiju a zezadu stojí ruce vzhůru. A tím to skončilo. Spadla klec, byl jsem zatčený, převezený na Špilberg. No a po vyšetření mě převezli na Pankrác. Na Pankráci mě dali na celu, do smrti nezapomenu, 3. oddělení 3. B. Listopad 49, Pankrác v Praze. Ráno slyším řinčení řetězů, podívám se z okýnka, tam vidím na vycházkovém dvoře 12 chlapů, vězňů, kteří jsou zakovaný do řetězů.
Každý, kdo se pokusil o útěk, chytli ho a oni chytli 95% pokusů, zlikvidovali. Stloukli, v první řadě do Němoty stloukli, přinesli do kovárny a na kovadlině, to byly takový ohromní objímky na každou nohu, zcvakli, nejtem nebo autogenem zavařili. Ty dvě objímky spojovali ohromný články řetězu, to vážilo 12, 13, 14 kilo. Aby mohl chodit, jelikož měl pouta na rukách, tak si nadzvedával ten těžký řetěz. Ono to řinčilo, zvonilo, my jsme mi říkali medvědí nebo, řetěz, nebo čertí. Když se chtěl najíst, oni měli totiž speciální oblečení tady na boku rozepínací, když se chtěl najíst nebo na záchod, bachař mu rozep ty pouta, on si to odbil a zase ho zacvak. Přátelé, ty kluci byli 24 hodin denně, ve dne v noci, 12 měsíců do těch železa kovaný. To dělal Čech Čechovi, bratr bratrovi ve 20. století. Já jak si tvrdím, že tvůrcem toho je ten nahoře a já mu pomáhám. A při tomhle úzkém spojení jsem přišel na spoustu myšlenek, přitom jsem přišel taky na to, že ten památník vytvořím ve formě křížové cesty, až každý z nás, ať jsme nebo nejsme věřící, nese svůj kříž. V listopadu 1949 jsem vyfasoval od státního soudu 18 roků těžkého žaláře a těsně před Vánoci téhož roku mě převezli sem do tohohle světoznámého zařízení Plzeň Bory, Trestnice. To jsem ještě daleko neočekával, nevěděl, neuvědomoval si, co mě očekává. Naše borská věznice má tu doménu, nebo to prvenství, že tady za komunismu byla jediná poprava, a sice generála Píky. V červnu 49 byl tady právě v rohu tohohle Vycházkového dvora. Chlapci vyprávěli svědci teda, já jsem tu nebyl, já jsem přijel půl roku po, že ráno byla odložený budíček, slyšeli, stlouká se něco někde, někdo stloukal, že ho postavili šibenici a ráno nějak okolo 6 hodiny popravili generála Píku. Půl roku po té popravě zároveň taky proběhla nějaká aféra, která praskla. Bachař Petelí dělal spojku, René Černý, major a poslanec za Lidovou stranu Standa Broj byli v té aféře, prasklo to, byli všichni tři popraveni na pangráci. Čili tady po těchto aférách nebyly dobrý poměry. Poměrně tvrdý, málo jídla, špatné jídlo, bez vycházek, bez styku s domovem, bez dopisů. Takže do téhle situace jsem byl přivedený. Byli jsme daný na samovazby, dali jsme peří. Byl jsem zařazen jako každý na takovýto pracovní oddělení, kde štáb lidí nebo štáb příslušníků rozhoduje, kam vás zařadějí. No brzy na to pár dní přišly Vánoce, Štědrý den. Nezapomenu, jsme dostali po obědu kousíček takový nějaký jako sekaný a pár brambor, pak jsme se dozvěděli, že je to i večeře, že to je obojí. Ale před tou večeří nás vyhnali tady na tu centrálu ze všech cel, jestli jenom ze samotek nebo i ze společných, to nevím. Postavili kulomety za ty mříže, byl tady nějaký jako vězeň, syn jednoho generála, ten zaspíval vánoční píseň a pak nás zase nahnali zpátky na cely. Celá ta zahrada, celý ten park jsem dělal 30 roků, víc jak 30 roků. Když jsem to měl asi v určitém stádiu, až přece jenom než to vypěstujete roubováním, řízkováním, trvá to leta, asi po 10 letech jsem to vysazoval, jezdil jsem tenkrát do Průhonic na přednášky o zahradní architektuře, až přece jenom jako laik, nikdy jsem to nedělal, bylo třeba se naučit něco, dozvědět se o té zahradní architektuře, jak to bude vypadat za 10, 15, 20 roků.
Víte, to je taková asociace myšlenek. Někdo mi kdysi přines, pač já jsem tady trávil celý leta, když jsem zahradu dělal sám, tak mě přines ten bičík a říká, hele, ty se tady sám, kdyby náhodou tě někdo žil, ať máš na obranu. A pro mě je to vzpomínka nepěkná sice, ale silná, silný zážitek, kdy podobný bejčák, ale daleko delší, nosil strážmistr Brabec v nohavici a třískal s tím nemilosrdně vězně v kriminálních náborech. Bohužel dost často i ve snu někdy se mi vrátí ty myšlenky, protože kdysi, když jsem byl tady v našem plzeňském zařízení v kriminálné trestnice Bory a došlo k takové situaci, že najednou se objevili mezi bachařema, to ještě bylo svaz vězeňský stráže, SVS, fialové uniformy. A objevil se tam můj kamarád, nebo známej, lépe řečeno, to nebyl přímý kamarád, v uniformě, čerstvě přijatej. A mě vylítlo z huby jeho jméno. No, tak stačilo to k tomu, že mě dal k raportu. On byl čerstvě přijatý ten den, bachař ho prováděl druhej. Zkrátka dobře, Šafarčík, náčelník, u toho raportu mě dal korekci. A to je zase kriminál v kriminále. Já jsem šel do cely číslo 11. Jsem byl rád, že jsem se mohl na ní teď podívat na tu moji celu. A ten první večer, tam bylo absolutní ticho, pač to bylo podzemí, že jo? Jenom bachař, když přicházel, musel cvaknout katr, pač celý to oddělení zase ještě jaksi oddělený zvláštním katrem, mřížovým. Takže když cvak, viděli jsme, aha, bachař je tady. Tak večer opravdu, cvaknutí a slyším tak za 4 hodin takový, jakoby, takový divný zvuky z dálky. Po 20 minutách se otevřela sousední cela a to už jsem slyšel zřetelně. Tak si říkám, aha, tří jsme přišli, za chvíli přijde žena na mě. Tak jo, tady už jsem slyšel jasně křičení, prošení, nemlačte mě, netlučte mě. No a po nějaké době zamknutí odemkli moji celu, vlez dovnitř tenhle ten strážmistr Brabec, já říkám, byl to hezký kluk, a druhej, říkali jsme mu Cikán, jmenoval se Trepka. A ten si dal nohu mezi dveře, pač zevnitř ty dveře byly pancéřovým plechem, oplechovaný, že jo, takže kdyby náhodou k něčemu došlo, tak jsme se mohli tam spolu porvat. Tak aby někdo nezatrak ty dveře, nohu dal mezi ty dveře, pozoroval nás, Brabec okolo mě takhle kroužil a mile ptal se, tak co je chlapče, proč tě zavřeli, proč jsi se dostal ke mně sem, pač to bylo jeho království, ke mně do korekce, tak jsem mu to řekl a on mi zase klidně říká, tak aby si to pamatoval, že to nemáš dělat, tak se vohni. Já jsem musel spustit gatě, odkrejt záda a teď jsem koukal takhle pod rukou, co se bude dít. A on z nohavice na kramličce v nohavici měl bejkovec. A to byl ten pověstný jeho bejčák, s kterým seřezal stovky vězňů. No a začal tlouct jak ve středověku na pranýři, pořád do jednoho místa, že jo. Samozřejmě po třetí ráně se vám tak už je odevře. Já jsem si řekl, ty dobytku, kdybys mě měl umlátit, ze mě hlásek nedostaneš. Protože čím víc ten dotyčný řval a prosil, tím víc do něj tlouk. Takže mě dal 25 ran, zavřeli dveře, odešli. No já jsem po třech dnech močil krev, pak mě museli po nějaké další době odvést do nemocnice, do vězeňské borské nemocnice. No a do dneška prakticky mám potíže s lidinama. Než se něco stane, tak se nabaštěj. Proto taky je docela takový nesmysl, že když se rojí, jak volají vždycky hasiče, jo? Jak říkají, že musí, to vůbec nejsou nebezpečné včely. Protože jsou najedený a nepíchají, nebodají. Takže to jsou pohádky jenom. Takže když jsme u toho jídla, jak to bylo s jídlem teďka? No tak speciálně tady v korekci, dva dny bez jídla, třetí den poloviční. Dva dny bez jídla, třetí den poloviční. A ještě existovalo, že jsme dostali trest, každý druhý den zatemněný okýnko, čili temnici, my jsme teď vlastně pod zemí, tady je úroveň venkovských dvorů, a zkrátka zatemnili. Na Borech do nás tloukli jak do hadru, málo jídla, drali jsme peří na samovazbách, byli jsme po dvou, po třech.
kdo nesplnil poloviční dávku jídla. A všechno pod číslem, tak já měl třeba na bodech 590. A asi tak po 3/4 roce slyším, že ráno vyvolávají jména. A byly to samý jména důstojníků. Vyšší, generálů, plukovníků, Kutlvašer, Mrázek, Janoušek, maršál a spoustu dalších. A na konci vyvolali i mě. Bachař odevřel, říká, zbal si všechno na chodbu. Tam vidím 60 chlapů, 60 pytlů, najdi si svůj pytel, převleč se. A teďko zírám, jak 60 hrdinů, jak jsme se dostali, asi 3 nebo 4 mladí kluci po akademii absolventí, mezi ně nevím, ale byli to sami důstojníci, západáci, tedy prošli frontou, letci, svobodovci, dva dukelský hrdinové nebo kluci, kteří byli 4-5 roků v koncentráku za nacismu. Tak nás nařídili převlíce, to znamenalo transport. Já vidím, jak se převlíkáme, samý uniformy, ty kluci měli plný prsa vyznamenání, jo. Ty uniformy od krve, to nikoho nenapadlo, že by to jak do nich estebáci nebo obezeďáci tloukli na domečku tátinek Pergel. Nikoho nenapadlo, aby to dali vyprat, vyčistit. Tak jsme to museli nacpat do těch pytlů a po roce, po dvou, po pěti, obleč si to, jedeš dál. Čili jsme byli eskortovaní někam jinam. A s touhle skupinou jsem prakticky prožil 10,5 roku různých kriminálů. Akademický sochař Roman Podrázký, dnešní starosta města Přibyslavi, tvořil tady tu naši křížovou cestu 5,5 roku. Je to z Hořického Pískovce, v životní velikosti, je to ale křížová cesta podle evangelií, to byla myšlenka pátera Michala, výborná myšlenka, čili začíná poslední večeří, páně, jako první zastavení, kde se Kristus naposled loučí tady na tom světě s těma apoštolama, a končí vzkříšením. A to je pro nás důležitý, život, budoucnost, vzkříšení. Dělal to prakticky sponzorsky, zaplať pánbu, povedlo se nám to udělat takřka celý za komunistů, za bolševíka, až dneska bychom to nezaplatili. Pevnosti Leopoldov, která kdysi byla stavěna proti Turkům, proti náporu Turků, která později byla přeměněna na kasárna a ještě později na kriminál, jsme vždycky slyšeli hrůzostrašné věci. No a to jsem se nikdy jsem nečekal, že se tam odstnu. A jak jsem mluvil o té skupině důstojníků na Borech, kde nás koncem 50. roku sebrali, byla to vlastně skupina důstojníků, dá se říct, hrdinů, západáků. Najednou my se tady ocitáme s nima před touhle pevností, kde nás přivezli poměrně z takového, bych řekl, lepšího kriminálu z Opavy. To byl Garňák vojenský. A teď najednou tady nás vítá velitel pevnosti nadporučík Bálint slovy: tady je pro vás likvidační tábor, tady chcípnete všichni. Tak zpočátku jsme si mysleli, že kecá ten člověk, jo? Že brzy nás přesvědčil, že tu likvidaci myslí naprosto vážně. Takže během krátké doby dali nás na takzvaný nový samovazby, kde jsme první rok prakticky nevlezli z cely na vycházku, nesměli odevřít okýnko, kromě 5 minut za den, bez práce, bez čtení, bez lékařského ošetření, ohladu. Tady, kdo neměl víru, denně 2-3 se pokusili o sebevraždu. Naopak, kdo věřil, jsme měli velikou výhodu. Pak jste měli šanci v té beznaději
se s někým bavit, povídat, představovat si budoucnost, plánovat, myslet na minulost. Když jsem se asi po 2 letech dostal na společný celý, tam byl nějaký Franta Šilhan, to byl provinciál jezuitů, kněz, tak jsem ho požádal, zdali bych mohl být pokřtěnej. On říká, samozřejmě, když máš zájem, 5 roku se mě věnoval, ruku v ruce, po šichtě jsme chodili po celé, on povídal, já jsem se ptal, potom asi po 5 roce při takové bartolomějské noci, v půlnoci zazvonili všechno na chodbu, František říká, už se neuvidíme, pojď, já tě pokřtím. Bleskově mě pokřtil a já jsem si v té době slíbil, jestli přežiju, a moře kamarádů nepřežilo 50. leta, že jednou, až se vrátím, z téhle zahrady udělám takovýhle areál. Areál pro ozdravění duše člověka. Takže tohle je vlastně ten tajemný prostor Jáchymov. Komunisti, když se rozhodli, že darují veškerou těžbu, až po 45. jsme zjistili, že máme ohromně bohatý ložiska uranu, Smolince. A komunisti se rozhodli, že darují veškerou těžbu Sovětskému svazu za osvobození. No a Rusáci chtěli každý rok, každý měsíc víc a víc těžby, větší těžbu, nebyli horníci. Takže se to vyřešilo jednoduše. Pan Hájek, soudruh Hájek bývalej, s dalšíma vymysleli zákon číslo 231 a podle toho zlikvidovali každého, kdo dal nahlas najevo, že nesouhlasí s politikou komunistické strany. Teď jsme právě míjeli území Škodovky nynější, kde se vyrábějí trolejbusy, kde je právě ta věž smrti, kde byly ty mlejny, kde se drtil a třídil Smolinec. Tady se jezdíme každý rok poklonit památce těch svých spoluvězňů, který vlastně, a jejich tisíce, kteří zahynuli hlavně na Jáchymovsku. Takže vždycky každý rok koncem května, posledního 30. května se chodíme poklonit památce těchto klukům. V Jáchymově máme mši svatou a tady položíme aspoň kytičku. Nikdy na ně nemůžeme zapomenout, na kluky. Tady to je jedna z věží těžních. A sice teď jsme na Svornosti, to je jeden z bývalých koncentráků, bylo jich asi 15 nebo 16 dohromady, na Jáchymovsku, Slavkovsku. Ovšem patřili po to i lágry Bitý zvojna vedle Svatý hory, vedle Příbrami, kde mě asi v 53. z Leopoldova převezli na Bitís. Když si představíme, že jsme měli 18, nebo komunisti, že měli 18 koncentračních táborů uranových šachet, na kterých bylo zaměstnáno 10 000 politických vězňů, a to všechno tahal Sovětský svaz, dneska to mají na Uralu ve Slojích uložený, že jo? A když my chceme nějaký urán pro atomovou elektrárnu, jak draze platíme náš urán. Takže tohle to je prostor bývalý Bitís, tábor a šachta 11. Dneska je to 11A teda. Tady ještě můžeme vidět základy našich baráků, kde jsme bydleli. Tady v tom prostoru byla cesta, silnice mezi a 2 řady baráků. Tuším od Ačka až do Ička, nebo jak to bylo. Jo. Ošetřil na kulturák. Kulturák se propad kuchyň taky. Tady jsme na území bývalého koncentračního tábora Vojna. Byl to jeden z těch asi 15 nebo 18 lágrů. Patřilo to k Jáchymovsku, přestože to je na území Příbrami. Díky tošovské vládě to bude skanzen komunismu. Bude to patřit pod muzeum 3. odboje. Tady totiž na tom lágru je to jediný lágr, kde zůstaly aspoň nějaké pozůstatky z toho komunistického násilí, z těch zločinů komunismu. Tak tady to je ten pověstný bunkr na lágru Vojna,
které slouží za běžnou denní korekci, ale zároveň při každých slavnostních významných výročích, hlavně vojenských, tady zavírali komunisti vojáky ze všech odbojů, třetí, druhého, prvního odboje, zkrátka všechny význačné osobnosti vojenské. Tady jsme na Příbramském hřbitově, kde mají desku chlapci, kteří byli v těch 50. letech z tábora Bitízu, z tábora Vojna, zabitý nejenom úrazama, ale i vědomě zabitý, vhozen do šachty. A tady bylo 19 tajně pochováno. Víte, my jsme byli všichni plní nenávisti, pak jsme viděli spoustu utrpení, bolesti, lidi umlácen, zastřelení, sami jsme prodělali pokoření. Takže já jsem nosil v sobě po návratu z kriminálu 10 roků nenávist. Ale tady při té práci na zahradě se mi podařilo, že jsem ji schodil ze sebe, že jsem se jí zbavil a každému doporučuji. Je to jako když ta vaše duše najednou lítá, spadne ten ohromný balvan, nenávist svazuje, kdežto když se jí zbavíte, jste svobodný člověk. V 91. jsme to otevřeli veřejnosti, začali jsme dělat koncerty, pásma poezie, divadla. No a jsem viděl, že tady schází ještě nějaká stavba, kde by se při dešti eventuálně ty účinkující aspoň schovali. Tak jsem dostal takový nápad zkrátka postavit tady kapli. Kaple Maximiana Kolbeho. Tu jsem dal zasvětit Kolbemu vědomě, jaksi proto, že si ho nesmírně vážím. To byl kněz františkán Polák, který se ve druhé světové válce v nacistickém koncentráku v Osvětimi dal dobrovolně zabít místo mladého spoluvězně. Ale tady ta zahrada, dneska mám velikou radost z toho, že slouží té myšlence, pro kterou jsem ji dělal. Aby každý, kdo přijde, mladý, starý, věřící, nevěřící, uštvaný podnikatel, lékař, vědec, aby si sednul a trošičku přehodnotil ty životní požadavky, aby trošku ty hodnoty života jsou úplně jiný, než si myslíme. Máte ještě vůbec teď čas někdy se tady zastavit a sednout si a popřemýšlet vy sám v zahradě, nebo přes všechny ty návštěvy a organizování vůbec? To je zajímavá otázka, protože skutečně toho času je málo. Čím jsem starší, tím mám méně času, ale ono je to asi dobře, protože člověk nemá tak rychle čas stárnout, že jo. Takže kolikrát večer, když zavřem zahradu a máte tady 4, 5, 6 autobusů za to půl dne, tak člověk je rád, že tady večer si chviličku sám dřepne a sám si trošku popřemýšlí. Dva dny jsem jela na babetě přes 400 kilometrů z Dolní Dobrouče. I kámen může srdce obměkčit. Nádherná pomsta bolševikům. Děkuji. Máte nádhernou duši. A pane, vy, který to máte všechno na svědomí, voníte člověčinou. Jirka z Liberce. Děkuji vám. Táta zemřel v Leopoldově. Děkuji, že jsme i my nevidomí mohli prostřednictvím vašich slov uvidět toto požehnané dílo. Kéž tato křížová cesta pomůže poznat hloubku zla, kterého je schopen člověk. Skláníme se před dílem, které bylo nezištně vybudováno na památku obětem zla v minulosti, přítomnosti i budoucnosti.